Když jsme točili poslední díl našeho podcastu Komu zvoní hrana, tak si určitě pamatujete, že Tomáš Kopečný byl ve Lvově. Když jsme skončili, tak pár hodin poté vyšlo najevo, že ve Lvově je také prezident České republiky Petr Pavel, který tam zahajuje svoji třetí v pořadí návštěvu Ukrajiny. A Tomáš byl součástí té delegace. A určitě vás bude zajímat stejně jako mě, jak se tyhle ty operace připravují. A zkusíme z něj vylámat nějaké historky z diplomatického zákulisí. A předpokládám, že vás budou taky zajímat bezpečnostní opatření a třeba to, jak reálně potom rozhovor těch dvou prezidentů probíhá. Já jsem Martin Ondráček a vítám vás ze studia Dárku pro Putina. Já jsem Tomáš Kopečný a zdravím vás z Prahy. Žádný člověk není ostrov sám pro sebe. Každý je kusem pevniny, části kontinentu. A proto se nikdy neptej, komu zvoní hrana. Zvoní tobě. Tomáše, ještě než si začneme povídat, pojďme trochu líznout věc, která doteď rezonuje z té návštěvy prezidenta v Kyjevě. A to je celá ta věc kolem letadel L-159. Prezident tam mluvil s prezidentem Zelenským o tom, že by Česká republika mohla poskytnout několik těchto letadel. Potom to posléze rozporoval tu nabídku současný ministr zahraničí Maceňka. Ještě než se o tom budeme povídat, proč Ukrajinci tahle letadla potřebují? A čím jsou ty L-159, ty staré L-159, které už se nevyrábějí pro Ukrajince zajímavé? Oni jsou relativně staré. Jo? Když se bavíme třeba o starých L-39, tak to jsou stroje z 60. 70. let. L-159 jsou de facto z konce 90. nebo spíš z kraje 0. let. Bylo se jich jenom 72 a všechny byly pro českou armádu. Pak teda ještě v roce 2016, 2017 to vypadalo, že se může rozjet nějaké druhé kolo prodeje do zahraničí, tak se vyrobily 3 kusy. Ale jsou důležité kvůli tomu, že to jsou lehká útočná letadla, lehké útočné letouny, které zkrátka dokážou dostihnout spoustu těch dronů a sestřelit je. Ať už tedy nějakými raketami, které nejsou zase tak extrémně drahé, anebo další municí, kterou mají podvěšenou pod křídly. Vy jste říkal, že jich bylo 72 vyrobeno, oni byli všechny v majetku armády České republiky. Části z nich se armáda zbavila, ono je poměrně těžké zjistit, kolik dneska jich je. S tím, že většina těch letadel je zakonzervována a jejich obrovská výhoda je, že jsou v relativně velmi dobrém stavu, protože tam je nutno říct, že ten typ letadla musí být poměrně odolný, protože při každé střelbě, ať už to jsou rakety, nebo to jsou nějaké velkorážové kulomety, které jsou umístěny na křídlech toho letadla, tak to letadlo dostává docela slušný záhul, protože tam je ten zpětný ráz. Jo. A čím to letadlo víckrát střílí a je víckrát volitelný, tím je v horším stavu. A tahle letadla jsou relativně nová. A když mluvíte o tom, že tohleto letadlo je schopné dostihnout třeba dron, tak tohleto letadlo by byl recept právě třeba na Gerany, který mají proudový motory a kterých lítá nad Ukrajinou zatím relativně málo. A oni by dokázali, a nepotřebovali by jich moc těch letadel, stačili by 3-4. V první fázi velmi úspěšně proti těmhletěm dronům bojovat. Drtivá většina těch letadel, nebo takhle všechny de facto, kromě těch 3, byly v majetku České armády, která se ovšem velké části z nich zbavila právě v tom období, kdy se začaly vyrábět ty nové, v letech 2015-2016 a příjemcem této zbraňové technologie nebo techniky byl Irák, protože tehdy skoro doslova bušil islámský stát nebo Daesh na vrata Bagdádu, byly 30, možná 50 kilometrů od Bagdádu a Iráku hrozil kompletní kolaps. A tehdy byla taková mezinárodní koalice boje proti Daesh a české letouny L-159 v porážce toho islamistického hnutí hrály významnou úlohu, protože se nám je podařilo tam relativně rychle dodat. Aerovodochody tehdy poskytlo i nějaké modernizační a z provozu schopňovací úpravy a potom i za účasti českých pilotů, kteří trénovali ty irácké, tak relativně brzy byly nasazené ty L-159. A skutečně to bylo jako významný příspěvek k tomu, co se potom
ve světových médiích sledovala jako osvobozovací operace pro celý západ Iráku. Takže praxe s tím je to ten samý proces, vyřadit z majetku armády České republiky netrvá procesně nějak dlouho, zvláště když jsou to letouny, a to tady teď jako asi dobré zdůraznit, které jsou k vyřazení stejně tak jako tak připraveny. Oni prostě nebudou fungovat dalších 10 let, ani kdyby je Ukrajina na konci dne nedostala. Během relativně krátké doby budou vyřazeny, protože už prostě pro ně česká armáda nemá využití. Jsou to letouny, které nedokážou plnit to, co dělá Supersonic, to, co dělají naše Gripeny. V budoucnosti snad brzy již je F-35, to znamená plnohodnotnou ochranu vzdušného prostoru. Jsou to letouny, které jsou někde mezi cvičným a mezi plně schopným víceúčelovým letounem, jako je F-35. Zrovna pro ty případy lovení geranů nebo nějakých i pomalejších raket ze strany Ruska je to ideální prostředek. Darování, respektive prodej, to je dobré asi zdůraznit, prodej těch letounů je věc, která se tady, jak jste říkal, řeší několik měsíců. Minulá vláda se rozhodla, že to neudělá, že tady to jakkoliv mohli už, takže prostě to dělat nebudou a že to nechají na té nové vládě. No a ta zdědila i toto téma, které tedy prezident Pavel oznámil během své návštěvy Kyjeva a znovu asi podtrhnu to slovo prodej. Jako prostě ty letouny se stejně budou vyřazovat, tak buď za ně dostaneme dobrý peníze, nebo ne. Fajn. Všechno, co jsem chtěl, tak jsem slyšel a pojďme k tomu hlavnímu tématu. Kdybych to měl rozdělit na nějaké kapitoly, ta kapitola číslo 1 se bude jmenovat Jak se rodí prezidentská návštěva. Zvoní tobě. Zeptám se trochu jako velmi primitivně, jo, ale na začátku musí být prostě jako nějaký záměr. Kdo jako první řekne, měli bychom jít na Ukrajinu, prezident, hrát, ministerstvo zahraničí, Ukrajinci, nebo jak to jako vznikne? Chápu, že ty dvě země mají spolu blízko, ti dva prezidenti mají k sobě blízko a i ta intenzita, každý rok jedna ta návštěva, svědčí o tom, že ty země jsou si blízké. Ale někdo by to měl iniciovat a má to určitě nějaký diplomatický pravidla. Jak to probíhá? No v případě návštěvy prezidenta je to samozřejmě prezident sám, který si rozhodne, kdy kam chce jet. Na návrh kanceláře prezidenta republiky, která je plná velmi schopných, kompetentních lidí, jako opravdu špičky naší diplomacie tam nyní pracují a ti potom už v momentě, kdy se tedy ty dvě hlavy států dohodnou, že chtějí zrealizovat návštěvu, ať už tam nebo u nás, tak pak se dává do pohybu ten aparát, který to připraví, aby to bylo skutečně perfektní, aby každá hodina něco přinesla a to je to, co se vlastně vždycky děje. Představuji si to tak, že desítky lidí na každé straně kutí na nějakým jako ideálně, ale asi na minutovým scénáři té cesty. No, rozhodně je to rozepsané na minuty. Kde se dbá jako na spoustu jako různých aspektů, asi se poměrně složitě skládají ty lidi, kteří jsou součástí té delegace. Já jenom upřesním, já teď, když jsem soukromá osoba, tak já jsem nebyl součástí prezidentské delegace. Já jsem se té cesty účastnil, měl jsem tu čest tam být přítomen mimo jiné jako ambasador tady Superhumans, to znamená rehabilitačního centra v ukrajinském Lvově. Potom jsem tam ještě byl účasten i toho odpoledního programu, který se týkalo zastoupení českého biznisu na Ukrajině, protože tam jsou nějaké nové, velmi zajímavé projekty, o kterých pan prezident byl zpraven, aby potom v Kyjevě o nich mohl jednat. Záleží samozřejmě, kam se jede. Jo, tady konkrétně do Ukrajiny, vždycky, když jsme tam jezdili, já ještě tedy ze své vládní pozice, tak nás bylo naprosté minimum do prstů na jedné ruce. Jakožto tedy ten doprovod obsahový. Zvoní tobě. Další kapitola nebude žádným překvapením. Bezpečnost a logistika ve válečné zóně. Asi dělat jako státní návštěvu v zemi, v které je válka, je věc, která je nesmírně složitá a komplikovaná. Já když jsem přemýšlel, čím tuhletu kapitolu začít s vědomím toho, že vy nemůžete vyprávět žádný operativní detaily, tak jsem si říkal, že by mě teda opravdu zajímalo, kdo je ten, kdo nese jako tu finálovou zodpovědnost za bezpečností hlavy státu. A to asi nebude naše ochranka, že jo? V podstatě jo, samozřejmě, že jako primárně si to nese odpovědnost i právní aparát, který má v popisu
služební činnosti chránit hlavu státu. Ale do velké míry je to o součinnosti s tou partnerskou stranou. To znamená, že tam jsou opravdu jako desítky lidí na ukrajinské straně, které jsou přítomny na každé z těch lokací i v průběhu toho přesunu a díky tomu to všechno funguje tak, jak má. A my máme zároveň v této válečné zóně tedy jako týmy, které tam jsou dlouhodobě, takže znají ten terén, takže o to je to jednodušší. Když se létá do válečné zóny, která je prostě bez stálé diplomatické a jako přítomnosti ochranných týmů, tak je to těžší, ale i to jde udělat. Tam potom je to více o nějaké součinnosti s těmi místními složkami a tak. Umím si to představit tak, že ta ukrajinská strana, která provází českou ochranku, tak má samozřejmě online přístup k těm jako nejcitlivějším datům, která reportují nějaké možné ohrožení ze vzduchu, ať už drony nebo raketami. V každý okamžik té návštěvy všichni perfektně ví, kde je nejbližší kryt a jak se do toho krytu dostat. Ono to asi zřejmě začíná už tou cestou, jo? Protože není žádný tajemství, že úplně všechny návštěvy, které jezdí na Ukrajinu, jezdí do Kyjeva, tak jezdí vlakem. Že jo? Tam je bezletová zóna od začátku války. Já jsem tím vlakem několikrát jel, vy mnohokrát, předpokládám. Mě vždycky vrtalo hlavou, jak je možný, že tu trať, která vede vlastně mezi Přemyšlem, pokud se nemýlím, a Kyjevem, a kterou vy absolvujete za nějakých 8-10 hodin v tom lůžkovém vlaku. Takže aspoň nevšiml jsem si toho, že by to někdy tu trať Rusové trefili nějakou raketou, nebo to přerušili. Možná se to stalo, ale neví se o tom. První reálný nebezpečí je už v tom vlaku, nebo dá se vlastně trefit jedoucí vlak raketou? Teoreticky dá, ale je to složitější než cokoliv jiného a zatím se to ještě nikdy nestalo. Ano, byly útoky na vlaky, ale ty byly stojící ve stanici. Viděli jsme to v Sumách, viděli jsme to na začátku války v Kramatorsku, kdy se evakuovalo spoustu lidí přes vlakové nádraží, tak to tam Rusové začali pálit ve velkém, tam byly velké ztráty na civilním obyvatelstvu. Ale ten jedoucí vlak je prostě nejbezpečnější místo, ve kterém, nebo na kterém můžete v Ukrajině být. A platí to do teďka. A je to kvůli tomu, že je to dobře prostě odcloněný z hlediska světel, z hlediska i nějakých elektronických signálů. A když se to všechno dá vlastně dohromady, tak pro navigaci něčeho, co letí tisíce kilometrů, nebo možná vysoké stovky, tak trefit něco takového je extrémně náročné. Trefit tu trať bez toho vlaku není tak náročné, ale ta je spravená do několika málo dní, jako za pár desítek hodin. A dělo se to na začátku války, že prostě padaly rakety na koleje. A je to k ničemu, protože to prostě máte opravdu za 2 dny spravený. Zvoní tobě. Zažil jste někdy během těch návštěv, že se narychlo ten program měnil z bezpečnostních důvodů? No tak, co bych mohl říct? Například jsem zaznamenal i v médiích, že když jsme byli v Oděse minulý rok, takže vlastně v době, kdy jsme tam byli, tak na závěr našeho programu byl na Oděsu spuštěn do té doby největší raketový a dronový útok ze strany Ruska, primárně tedy z Krymu. A bylo na tom zajímavé, že jsme tam vlastně s panem prezidentem navštívili i prostředky elektronického boje, včetně těch mobilních, které tam dodává mimo jiné třeba firma URC. A že oni nám vlastně ukazovali to, co se od rána tam dělo okolo Krymu a že prostě tam byly nějaké typy manévrů ze strany ruských dronů, které zatím neviděli, ale bylo to tak, že prostě jich jako stovky vlastně byly různě jako nad tím mořem černým a pak se vždycky stáhly zpátky. No ale tehdy tam vlastně trénovali úplně nový manévr a to bylo, že nechali hodně dlouho, několik hodin vyset ty drony ve vzduchu a pak je nechali jako de facto kolmo vertikálně padat dolů na ty cíle. Tak tehdy se to změnilo naprosto minimálně, že jsme prostě nedokončili večeři. Jo. Ono je nutné říct, že tenhle ten typ návštěv, speciálně návštěvy jako českého prezidenta na Ukrajině, jsou velmi přísně utajovány. Funguje to jako nějak reálně tak, že vy, když se někde sejdete, předpokládám, že na letišti, protože se prezident přepravuje, počítám, do Řešova
letecky nějakou kasou nebo nějakým speciálem a pak se jede na to nádraží, což je asi 1,5 hodiny do toho Přemyšlu, kde se nastupuje na vlak do Kyjeva. Takže už to je ta chvíle, kdy všichni vypínáte mobily nebo se odsloňujou. Jsou tam i tyhle ty bezpečnostní opatření. Vím, že ty mobily se běžně sbírají novinářům a že se dokonce uzavírají do jako neprodyšných takových jako pytlíků, které znemožňují ten mobil zaměřit, i když je vypnutý. Je to tak, že? Je to tak, no. Tohle je standardní bezpečnostní protokol, který děláme u každých misí. Jo, tak tady u tohohle u misí pana prezidenta Pavla vlastně není tradičně součástí podnikatelský doprovod. Jo, ten tam někde je a on se za ním právě dostaví, prohlédne si ty věci, ale nejezdí s ním. Což je třeba rozdíl proti standardním podnikatelským misím, který jezdí i s prezidenty, s ministry, s premiéry, tak tam je vždycky velký počet podnikatelů. Tady to nejde právě i z toho důvodu, aby nesvítilo mnoho čísel na jednom místě. Jo, tak já, když jsem vedl mise a bylo tam třeba 35 účastníků, tak tyto instrukce jsme dávali všem na začátku. V momentě, kdy pojedeme i vlakem, v momentě, kdy zvlášť z toho vlaku budeme vystupovat a budeme se někde pohybovat, tak nezapínat česká čísla. My jsme to dělali tak, že jsme si vždycky nakoupili ukrajinský simky, ty jsme distribuovali i těm podnikatelům, i prostě všem členům delegace, aby jsme zkrátka mohli komunikovat bezpečně, protože vy v tom prostoru, v té mapě těch signálů samozřejmě vidíte a tady je prostě 30 českých čísel, tak je jasný, že se tam něco děje. Nebo 30 nějakých estonských nebo amerických, proto všichni potřebují mít ta ukrajinská, která v tom prostě zapadnou. A to je vlastně taková jako základní věc, kterou bych doporučil každému, kdo tam bude organizovat nějakou misi, nebo prostě tam pojede s větším počtem lidí. A o to víc je to samozřejmě vyžadováno a respektováno v případě mise, kde jede náš nejvyšší ústavní činitel. Tam je to logické, že tu takovou jako základní běžnou bezpečnostní poučku, takže je ještě pojištěná přesně pytlíky, ze kterých nevychází žádný signál, který prostě odsloní všechno, co z toho telefonu může vycházet. A celkově, že ten protokol je ještě o něco přísnější. Ono je teda nutno říct, že on to teda není v Kyjevě, ale když jedete potom jako dál na východ a jste, já nevím, 150, 200, 300 kilometrů jako od linie doteku, tak někde nahoře vysoko 7, 9 kilometrů jako můžou operovat jako ruské drony, které tam jsou jenom proto, že mají výzvědné funkce. A občas se stává to, že oni umí vytvářet ty BTSky a že vy dole jedete a prostě se vám přepne ten signál toho operátora na tu BTSku toho ruského dronu a oni právě umí to, o čem jste mluvil, že oni umí identifikovat ty SIM karty a velmi rychle zjistí, že se vedle sebe v nějakých autech pohybuje 20, 30 jako SIM karet třeba českých nebo estonských, jak jste říkal, a to je ten terč, který by oni mohli najít. Tady to chci vysvětlit, jak je možný, že to ty Rusové vidí, protože se prostě přepnete do ruský BTSky. Pojďme nechat teď být jako bezpečnostní opatření. Pojďme trochu k diplomatickému protokolu. Já jsem tu kapitolu nazval diplomatický protokol versus realita. Zvoní tobě. Diplomatický protokol jako takový je prostě věc, na kterou se velmi dbá a tak dále. Ale když jste ve válečné zemi, tak občas bych si řekl, že asi některé pravidla toho diplomatického protokolu zahodíte nebo nedodržujete tak striktně. Když jezdíte do válečné země, tak se lidi trošku jinak oblékají na těch oficiálních mítincích. Velmi intenzivní to bylo vlastně první rok, možná 2, kdy jste nepotkal na oficiálním mítinku skoro nikoho v obleku s kravatou. Legendární je samozřejmě spor o dress code nebo protokol oděvání v Bílém domě, kam tedy prezident Zelenský loni přijel ve svém klasickém outfitu, který prostě není standardní protokolární oblek, ale potom už jako s pomocí nějakých oděvních expertů a módních expertů prostě přišel na to, aby zároveň zachoval ten symbol toho, že je to prezident válčící země, bránící se země, s tím, že bude respektovat nějaké zvyklosti u těch partnerů. Když přijedete do Kyjeva, tak dneska už tam velká část těch lidí je v oblecích. Ale prostě první rok byli všichni v mikinách s kapucou, v kaky barvě. Zvoní tobě.
Jak si mám představit jako přípravu toho rozhovoru? Že speciálně třeba mezi prezidentem Pavlem a prezidentem Zelenským, jo, který jako si asi docela rozumějí, mimo jiné, protože jsou oba dva vlastně jako vojáci, nebo Zelenský asi je prostě už dneska jako pro mě a pro spoustu lidí vnímaný jako součástí armády a taky jako vojáky, když to je politik. Nakolik tenhle ten rozhovor se připravuje co do nějakých témat a jak ten rozhovor potom probíhá? Každá strana vždycky má témata, která chce zmiňovat. Občas, když jsou ty vztahy velmi dobré, tak dochází k tomu, že se předběžně avizují ta témata, aby v momentě, kdy se na něco zeptáte, aby ten partner měl i odpověď. Ale nebudu specifikovat, u kterých témat se to dělalo teď, u kterých se to dělalo v minulosti, ale prostě to je, řekněme, ten protokol, to je běžné. Když chceme, aby ta jednání byla co nejkonkrétnější, tak si jako ťukneme dopředu, že o tomto bychom se chtěli bavit. Rozhodně se nikdy neposílá přímo ten obsah těch tezí, nebo prostě ty pozice, které budou ty státy zastávat. Zároveň v momentě, kdy máte už takhle blízko nastavené vztahy jako mezi prezidenty Pavlem a Zelenským, tak a hlavně, když jde o takhle téma jasné a blízké pro oba dva, tak o to víc času oni můžou zkrátka strávit sami. A to je většinou to nejcennější, co mezi lídrem může být, takzvaný tête à tête, tedy francouzsky hlava k hlavě, nebo hlava s hlavou, kdy prostě jsou jenom dva lidé. Někdy bývá formát 1+1, ale když je tête à tête, tak je to vlastně ten nejintimnější moment, kdy si prostě bez přítomnosti nějakého protokoláře, někoho, kdo to zapisuje, můžete říct to, co vás opravdu nejvíc trápí, to, co vás štve a třeba si sladit noty, tak, aby o tom nikdo jiný nevěděl. A potom ten prezident nebo ten vedoucí té delegace si může to říct, komu chce, ale v momentě, kdy máte nějaký nastavený formát jednání, přesně, kde jsou velvyslanci, kde je nějaká delegace třeba s ministry, tak nechcete říct úplně vždycky všechno, protože je vyšší pravděpodobnost, že ta nejintimnější informace se dostane ven. A ne, že by se to někdy stalo teda v historii setkávání mezi našimi prezidenty nebo nejvyššími lídry, ale je to jako standardní, že vlastně tento čas je nejcennější, protože během toho dokážete toho domluvit nejvíc. A když potom ty dva lídři jsou opravdu jako dobře sladění, tak co se stane následně, že zajdou za svými týmy a řeknou, hele, tak já jsem se s ním domluvil na tomhle, zavolejte tomuhle, aby se to dalo do pohybu. Speciálně u prezidenta Pavla a prezidenta Zelenského. Jaký je poměr těch jednání, těch delegací a těch jednání, kterým se v takovým tom jako politickým žargonu říká jednání na 4 oči? Na 4 oči, tak se tomu říká česky, ano. Jo, na 4 oči. Andrej Babiš to používá na 4 oči vždycky z toho, no to je jedno. Jo. Na 4 oči. To není na mě, abych to specifikoval, ale je to jako významný a jako to, co můžu říct, je, že mezi nimi je prostě opravdu velká důvěra a že si dokážou spoustu těch věcí říct před sebou a že tam je jako naprostá sladěnost potom toho, co se odehraje dál, co se odehraje na jednání delegací, co se odehraje na tiskovce. Vlastně to jednání na 4 oči máte jako úplný nukleus a okolo toho je to jednání delegací a potom se to úplně takhle otevře jako tulipán nebo slunečnice. A když jsme teda u Ukrajiny, tak spíš slunečnice. Ale a to jde bez tlumočníků, opravdu jenom oni jsou zavření, oni dva někde spolu hodinu a baví se. Tak jako nebudu specifikovat ten čas, ale rozhodně bez tlumočníků. Ta jednání probíhají v angličtině. Oba prezidenti jsou jako velmi dobrými mluvčími anglicky, takže tam není žádný problém. A v momentě, kdy máte právě rozhovor na 4 oči a je tam nějaká jazyková bariéra, tak tam jsou buď 1 nebo 2 tlumočníci, což jsou většinou velmi bedlivě prověřovaní lidé. Zvoní tobě. Velké ocenění přínosu prezidenta Pavla bylo, že získal nejvyšší státní vyznamenání Ukrajiny pro cizí státní příslušníky, což je řád Jaroslava Moudrého. Jaký to je ho dostat, že vy ho máte taky? To je pravda, já mám taky. No je to samozřejmě krásné, jako důležité je ho potom zapít náležitě, tedy že ten řád hodíte do skleničky něčeho dobrého a tím ho vlastně pokřtíte, aby nezrezavěl, tak to je důležité. A je to pocit, já vlastně mám
trošku nejasno v tom, co to je za pocit, jako není to žádná jako hrdost, rozhodně to není pýcha, je to určitě radost toho ocenění a závazek a taková jako přátelská věc, no, jako takový velký obětí od přítele a uznání toho, že opravdu na vás myslí a že se vás váží. Já jsem párkrát na Ukrajině byl a vždycky, když jsme někam přijeli, tak nám ty lidi říkali, že pro ně je stejně důležitý, že jim tam něco vozíme, jako to, že tam přijedeme. Že dáváme najevo, že se nebojíme tam jet, že to je normální. Od té doby, kdy mi to pár těch plukovníků jako řeklo, když jsme tam jako něco zapíjeli, tak jsem jako pochopil, že tyhle ty cesty, speciálně na tu Ukrajinu, tak mají jako tuhletu obrovskou jako sílu pro ty Ukrajince tam. Jednoznačně. A já si myslím, že to je dokonce i přímo uměrný tomu, ne jak jsou blízko frontě, ale v jakým jsou ohrožení ty lidi. A třeba když jsem měl s partou okolo Postbellum do Chersonu loni, tak my jsme tam vezli auto plný nějakých zdravotnických pomůcek, spoustu berlí, lékárničky, nějaký drony tam byly, řádně proclený a evidovaný, jo, to je věc Postbellum, ale všechno bylo v pořádku. Tak jako oni za to byli samozřejmě strašně vděční, ale vlastně jako tu pozornost věnovali nám, jako neobdivovali ty věci, jakkoliv říkali, že jim to strašně pomůže, ale prostě pořád mluvili o tom, jak jsou strašně rádi, že je vidíme. Ono to je totiž něco podobného, jako když má někdo nějaký třeba jiný typ trápení, jo, tady i normálně v míru, jo, že prostě někdo třeba je obětí nějakého násilí nebo nějakého zneužívání a když ho potom někdo vidí a baví se s ním jako s člověkem, ne jako s obětí, ne jako s případem, s kazuistikou, ale prostě jako s člověkem, tak je to strašně cenný a hrozně moc to těm lidem pomáhá, bych řekl, jako terapeuticky nebo prostě v tom, aby nejenom přežívali, aby tam jako cítili, že žijou. Jo, že prostě nejsou vnímaný jako objekt ve zprávách, jako číslo, kolik prostě lidí bylo zraněných, mrtvých, jako ten chudák Ukrajinec, který prostě žije blízko váleční zóny. Ale jako někdo, s kým se bavíme, jasně, o tom, co tam můžeme dovážet, co můžeme dělat společně, ale taky, že byl v Praze před pár lety a že se mu líbilo procházet se Starým Městem, nebo že mně se líbilo procházet se Pečevskou Lavrou, nebo že prostě rád jezdí třeba na jachtu, nebo rád chodí po horách. Já jsem přesně tohleto zažil a diskuze jako o tom, že až bude mír, tak si dáme pivo v potrefený huse, tak jsou vlastně velmi příjemný. Já se tam na poslední věc. Na tu Ukrajinu jezdíte skoro furt. Byl jste tam jako 3krát jako s prezidentem. Vnímáte nějak rozdíl v atmosféře mezi jako těma cestama nebo těma vašema návštěvama? Mění se nějak ta Ukrajina pohledem člověka, který tam jezdí, protože za měsíc to budou 4 roky od plnotuční invaze. A asi jako v intencích toho, že tam jezdíte opravdu často, tak musíte asi pozorovat nějakou změnu, ne? Jo, tam je to jeden z těch důvodů, není to nikdy ten primární, ale jeden z těch důvodů, který si vždycky řeknu, jo, že to fakt má smysl tam jet, každý 2-3 měsíce tam jezdím, tak je nasávat to, o čem se bavíte s lidma, který třeba vůbec neví, co děláte. Nebo to byl ten můj případ, jo, že normálně jako small talk ve vlaku, když jedu přesně tím nočním, v obchodě, v restauraci, nebo právě s kamarádama, který tam potkávám ty roky a taky vnímám, jak se vyvíjí to jejich vnímání. Jejich vnímání Evropy, jejich vnímání Česka, jejich vnímání světa, jejich vnímání té války jako takový, toho, kdy bude třeba možný konečně na chvilku spočinout. To základní, co bych řekl, protože těch aspektů je hrozně moc. Jako na každém tématu bychom se mohli bavit o tom, jak to vnímali v roce 22, nebo co byl ten můj feeling z toho, jak to vnímali v roce 24, jak to vnímají teď. A to základní je, že ta společnost z toho adrenalinového vrcholu, takového hypu, na kterým jeli, s vidinou toho, že prostě musí přežít, z toho sprintu o přežití, tak se dostali do nějakého maratonu, do maratonského modelu, kdy ví, že pořád je to běh, že to prostě není vycházka
ale že to taky může trvat velmi dlouho. Že to může trvat ne jako uběhnout 800 metrů, že jo? Jako rychle, ale že to může trvat prostě 10-20 let. A zároveň všichni říkají, jo, teď to už jako určitě může skončit, a klíčový je tohle. Protože oni dodají, ale i kdyby ne, tak my tady přežijeme, my budeme pokračovat. A není to už ten pocit toho, jsem zády ke zdi a kdybych se otočil, tak mě stejně zastřelí. Takže budu bojovat. Je to ten pocit toho, že to zvládnou. Jasně, jako jsou zády ke zdi, ale zároveň jako prostě už z toho nejsou jako zoufalí. Už to není to, jako že by k ní byli teď čerstvě přitisknutý. Já mám radost z toho, že i ten díl nekončí smutně a že končí optimisticky. A těším se s váma příští čtvrtek, až se uvidíme u dalšího podcastu. Tomáši, opatrujte se. Děkuju vám moc. Vy též, mějte se. I vám hezké dny, milí posluchači. Naschledanou. Naschle. Zvoní tobě.